korál, to je věčný balíček. No a pochtič uvedíka neustále bydlí se svojí maminkou a má poměr zvedané má s kosou. No a ještě jedna velká věc, Pilos frontman. Dámy a pánové, ve svých 40 letech dělá řidičák, jo. Jako nevím, jak je to možné, přes ty hektolitry rumu, ale snad to udělá. Takže držte mu všichni palečky. No a užijte si Malignant Tumor! Yeah.
Ronda Rousey. Drink Day. Crossing the line.
the Doku Rock and Roll Room. The biggest fucking band. Let's go.
A je super, že jste dovolili odjínut než do Olomouce, což je pozitivní. Doufám, že jste všichni přišli na nás a na tu kapelu, jak se jmenuje, ta co hraje po nás. Nemůž trol. OK, ty tvoje, co z té poslední desky, kterou si můžete koupit stále, kaj si, ah. Přesně tak. Už mlčí, už neříkám, tak se jmenuju, přesně. Díky za napovědu, abych dokončil tu myšlenku, tak jsme rádi, že jste přišli na nás, nejenom na nebůstno. The Secret Sauce! Yeah.
Všude to máme takovou tu věc. Earth Shaker. Pane pičo! We are the ringer, we have fitness, we make love. Come and use the stage, we'll have intensity there.
povolí možnost na Saddam Hussein and rock and roll. Skoro pářáci, tak my vám zahrajeme poslední písničku. Díky, že jste přišli, podpořili všechny kapely a zase se někdy uvidíme. Děkujeme Davidovi, že to tady zorganizoval a ten song je pro něho a pro vás všechny. Decibel Maniacs! We're on the dance floor.
kus, tak to jedna, že bychom chtěli podělat vybustil, což nechcem, tak to jedna, ne? Chcete podělat vybustil? Chcete podělat vybustil? No tak je poděláme, hodně. Fajní. Nepustilo pro mě, jo? Jdeme na to.